Rusle mají volné. To mám hodně volný, abych měl volný kotník, takže si to skoro vůbec nestahuju. Plní mi až nahoru, ale už je utahuju míň. Brusle mají i utažené. Já nemám rád, když jakoby ten kotník je povolený. Tak za mě asi lepší, když je to hodně utáhlý na nohu, no. Cítím se v tom líp. Nabroušené. Já jsem vždycky měl strašně ostré brusle, velký žlábek. I skoro tupé. Mám to nabroušený co nejmíň. To mám asi podobný, já moc nebrousem. Všichni ale jedou naplno a makají i v mlze. Chtějí být prostě nejrychlejší. Ještě k tomu po tréninku, tak jsem se zatavil dost, no. Jo, docela to vyšťaví, no. Startuje třetí ročník projektu Extraligová Nej. Máme tady první hráče v disciplíně rychlost. Proč to nejezdilo v Olomouci a kdo se jako první dostal pod 15 sekund? Máme pro vás první reportáž z úvodní disciplíny. Celou ji najdete na hokej.cz a hokejka.tv.cz.